Dobře, pojďme se tedy na požární útok podívat. Základem dráhy je základna o rozměrech 2x2 metry, 10 cm vysoká. 10 metrů od základny je vyznačená startovní čára. Vedle základny je postavená nádrž na vodu s obsahem nejméně 1000 litrů. 35 metrů od základny je vyznačená čára nástřiku. K provedení požárního útoku hry Plamen je potřeba 1 přenosná motorová stříkačka, 3tlakový ventil nastavený na 0,3 MPa jednotný pro všechna družstva. Dva kusy savice 1,6 metru dlouhé o průměru 110 mm a sací koš s klapkou. Čtyři hadice C o délce minimálně 9,5 metru a dvě hadice B o téže délce. Hadicový rozdělovač, dvě pravnice C a maximálně 4 hákové klíče. Dobře, a jak má být materiál na základně uložen? Materiál může být na základně uložen prakticky libovolně. Platí pravidlo, že žádný použitý materiál nesmí přesahovat obry základny. Savice mohou být položeny i na stroji, můžou být o něj opřeny. Výjimku v přesahu základny tvoří přívodní vedení u mladší kategorie, které je sešroubované a přešroubováno na stroj. Od motorové stříkačky ve směru běhu je na základně uložen zbytek materiálu. Hadice mohou být svinuty v kotouči nebo poskládány v tzv. Harmonice. Hadice B může být i skládána tak, aby půlspojka této hadice byla proti půlspojce přetlakového ventilu. Jiří, uvedl jsi, že pro přípravu hadic na základně není žádné pravidlo, že se připravují libovolně a skutečně neplatí žádné omezení? No tak samozřejmě nějaké omezení ještě platí. Půlspojka B nesmí být zavěšená na mašině nebo na stroji a ostatní půlspojky musí být nachystány tak, aby mezi zuby těchto půlspojek prošel list papíru. A nyní už sledujeme práci závodníků s nářadím. Ano, jedná se o takzvané vytvoření přívodního vedení, na které se našroubuje sací koš a celé toto vedení se ponoří do kádě. Platí pravidlo, že sací koš musí být na to přívodní vedení našroubován do té chvíle, než se dotkne hladiny vody. Jelikož savice mohou být sešroubovány libovolně, zde máme druhý způsob provedení, to je takzvané nabírání. Při práci s nářadím jsem ovšem viděla zatím pouze 4 závodníky. Kolik závodníků celkem disciplínu plní a kde jsou ti zbývající? Celkem plní disciplínu 7 závodníků. Ti 3 zbývající, které jsme ještě neviděli, vytváří hadicové vedení od motorové stříkačky směrem k nástřikové čáře. Na startovní čáře je tedy připraveno 7 závodníků. Předpokládám, že jejich souhra je pro úspěch pokusu nezbytná. Určitě. Na souhře záleží velmi mnoho. Chybička každého jednotlivce může zapříčinit nezdar
celého družstva. Viděli jsme celé provedení disciplíny, ale stále mi není jasné, čím vlastně disciplína končí. Končí buď sražením plechovek, nebo nastříkáním takzvaných nástříkových terčů, které vidíme zde na záběru. Tyto terče jsou umístěny 5 metrů za nástříkovou čárou. Při jejich nastříkání je nutno dodržet pravidlo, že soutěžící nesmí tuto nástříkovou čáru překročit při stříkání ani se jí žádnou částí svého těla dotknout. Pojďme se tedy znovu podívat na celkové provedení disciplíny požární útok.